jeden kill. Ani jeden zatím. Bude u mě někdo, a? Zároveň. Let's go, bro. Ale když jsem dostal 90 do píči, kurdo! Konor, make a record! A to mrdám. Týbek má 100 na 100 prostě. To jsi byl sám na mainu, nebo? Bože, proč nemám shieldy prostě? Tak na. Už jsi fajtíš? No, už jsem dofajtil. On mi dal hlavu, když jsem měl krystal a portoval jsem se. Jsou na plátně. Dal, piča, nemám nabito! Jsem se portoval krystalem. Tohle se busí. Chat, kdo chce hrát dneska FNCS místo mě? Prosím, já! Já ti půjčím na koment asi. Mám tady drobek do piči, hodně spáješ? Dobře, já jsem reálně piknik, já jsem na co retro. Kam ti do píči! Potrate, pochci! Box like fish, je. Kam, jak to mohl zabít, byl za stěnou do píči! Malá kundo posraná. To už je minulost asi, ale... Ty pičo, první kill, najetej, vio. Ty vole, Violeta, druhej. No tady, když tu nejseš, vole, tak mě to ty kill dát musí. Malá kundo, když je má white, kámo, má white, ta pičo. Oh, 110, ten toxický kokot, nebo zelený, nevím, co to je, skin. Může to hrát i ten, co včera nepostoupil. Jo, hej, já můžu si klidně zahrát kamo hity a rovnou můžeš, i když si nepostoupil, zahrát to, hej. Kurva. Tam už máš jistý peníze, takže když nepostoupíš, tak stejně máš jistý peníze, kámo. To jde úplně, to nevadí, že jsi nepostoupil. Oh, byl ne! Ale do piči! Počkej, ty jako fajtíš koho? Nevím. Nevím, co tady teď děje. Už jsou všichni dead, jo? Ty pičo, mašína. Já jsem tady dvakrát editoval na tapeky a dali mě bomby. Já vidím. Nenačetl se náhodou ten náš? Ne. No, borci byli. Ježiš, to jsou ty typci z toho fightu, kurva! Jak to lídli? Imet má zaplý dropy. Stačí, když se budete dívat třeba, nevím, když já budu dělat vím party, nebo... Můžeš se dívat na někoho z Česka, jenom si zapnete imet stream do pozadí. Na chvilku. Ale padne vám to. Píčo, brček podkopává mě, ale... Full box! Tak jo. Kapsi, nemáš nula killů. Tam. Skrůnok! Trepol! Bylo dobrý, jo. Zavřu píču. Kide.
jedna přilítne přímo na držku. Wow. Dobrý. Počkej, tady. Vůbec se toho nebojím, rovnou jdu in. Nemůžu skákat. Kámo. Pusta, ale kámo, ty dle, že kdyby si nemysnul, tak to mám já, vole, no. Pusta, už jenom mysluješ, ty kokosa. No asi. Já za... Oh, no nic. Ty prostě polovinu už o tom mysleš, ty kokosa. Já jsem si dneska zvýšil sensku, protože jsem ráno krankoval, tak jsem myslel, že mě upadne ruka, vole. Jak táhám tu těžkou myš. A už jsme po 9, ty vole. Zpět 0 na 9-9, no, 8-9-1 v arénách, 1-1, no, to je prý. Stačil s 0 killama. Nevadí kapsy, týmovej. Já tuhle tu teda hru zakončím s 0 killama, čum. Se ležit pokcal. Já taky. Chtěl ležit, tedy bys jí dostal, aby se zasral. Ty vidíš, že retrakali. Píčo, tady je pouš, vole. Padesát. Nemám náboje, vole. Nice. Děj, vylete, zajbě. Nice. A rychle to lása, dělej. Jde. Ne. Jde tady dole někdo? Jo. Ne. Ne, ona zajebal, vylete. Dej, raketa, já ho beru. Mám ho vzít? Dej mi ty rakety. Chcete někam poslat? Aha, ok. Nebo ne. Počkej, vyhle tam fajtí. Čím je na grifnu. No, ne. Chceš někam poslat? Kam chceš? Tam horu, na ten byl fajt, počkej, stůj. Pojď sem. Ten cover má kill, do píši kam si ty zabej kokot, kámo. Ty kokote, skoč! Ty kokote, kámo! Vyť skáču, ty debile. Tady to je na hovno, to je z kopce. Potřebuji na rovině. A hlavně já jsem nemohl, protože mě snipí, vole, z toho háje. Já jsem nemohl stát na místě dlouho. Dobrý, pojď za mnou. Ne, to mrdám, dostanu snipe ještě. Jo, ten naskoč na tu raketu! Píč, on dá hlavu mně? Kamo! Ej, to je Last Rail, nezabijte, to je Last Rail. Tak to je... Ajaj, buste, 15-9, ukaž kili, prosím. A kap? 5-0, jsem to otočil na 15-9, já jsem blázen, já jsem mašina, kurva, jsem neuvěřitelnej. Já jsem neuvěřitelnej! A kolik má kap skillu, já tam můžu to přečíst? Krásnou jedničku. Jako Violet, 15, kaps, 1, Boost Band, 9.